Přesbus tady Vertus, svítete u Little Drive. Tak se mi zase zapl. Jenomže... Jenomže se mě tady spavnul autobus. A ten autobus mě sežral... liasku, nebo co to vlastně je. Ne, tohle by měla být IFA vlastně. No a krapet mi tu IFU pomordoval. Takže teď zase musím dát dohromady. Musím se podívat, co tady chybí. Upsni tam. Ty vole, všecko pryč. No to je bomba teda. Ty vole. Tak to, abych to teď všecko zase dohledával. Kde se to tady všechno válí? Hele, tady vidím světlo. Takže teď jdu dávat dohromady auto. Kde je? Sorry za ty FPS, ale ten zatracený autobus mi to tady teda krapet stížil. Tak, šuptám s ním. Výborně. Mám první světlo. Dám tam originál nárazník. Nebudu tam strkat z žigulíka, i když kdo ví kam taky odletěl. Chtěl jsem vlastně zkusit, jestli jde připojit ten přívěs. Jo, on tam je ten nárazník, ale bez světel, tam ho pryč, pryč s ním. Počkej, tu ne, tu ne. Ježkovi zraky, oči, plešatý. Šup, ty jdi tam. Zase ukládání. Jo, sorry za ten graf tam. Mě tam taky sere, pryč s ním. Ty vole, to jsou zmatky, to jsou zmatky, do prčic, tak co to uděláš? Vemem to? Počkej, nevemem, já jsem chtěl ten nárazník dát do prdele. Tu masku hnusnou. Zrada. Zrada a pomsta, počkej. Ne. Tak nic, tak se podívám, co tady ještě leží. Zrcátko, koukej. Zrcátko mě uletělo. Počkej, nemlaď s ním, nebo se ještě rozbije. Aha, zrada. Zrcátko, pojď sem. Počkej, já jsem přikrčený, ne? Už ne. Aha. Ty vole, to se mi to zase zkomplikovalo. Tady je protisluneční clona, tady je nějaký budík. Co to je za budík? Já to dělám blbě. No tak takhle poznám prd, ale asi nějaký voltmetr či co. Autobus tam stále vesele visí. Otevřem. Sednout. Ha. Kde je? To mi upad? Nebo co to tady je? Co to tam? To tam, to je... Ne, on už je zase večer. Krucí písek. Já bych potřeboval najít ten tachometr hlavně. Počkej, tamhle už ho vidím asi. Nebo to je rádio? Rádio neci, rádio nepotřebuju. No ta kurva, hni se ty vole. To je očistec tahle hra. A ty mi sem nelez furt. Nějaký budík, no. Co pak já vím, co to je, když má... Jo, otáčkoměr. Otáčkovej měr. Takže já si ho dám asi. Já nevím kam, ty vole. Jo, on mu ulít i dekl motoru vlastně. Tak já to pustím. A jestli to najdu. Nenajdu. Světlo. Výborně, aspoň si na to rozsvítím, ale jinak
Jinak tady nevidím lautr nic. Stůj! Je, já si zapomněl zjistit, jak se chcípe motor. Jo, já to zase odbrzdil. Ne. Pro krýle pána. A teď jsem přijel zajíce. Ty dobrý. Mají v pytli. A mezi šlofíka. Snad mi do rána nedojde nafta. Jedna FPS. No. Máme den. Slavný den. A opět autosave. Bych to potřeboval chcípnout. Jestli se ta hra... Pohane, dělá mi to teda pěknou pakárnu. Ať si brblá, já potřebuji najít tachometr. To je co teda tohleto? To je... Rádio. On měl takový pěkný tachák, tyjo. A ono mi tam nejde dát nic. Vždycky se něco... Hele! Ty hodiny jdou i teď, tak to je dobrý. Bude mi to počítat metry, když s tím poběžím? Ježiš. Tak, já to dám sem na zem. A dosáhnu na to? Nedosáhnu. Prosím tě, ho nepustil. Říkám nepust. Kde je? Ušité pakárny. No tak hra se mi totálně málem posrala. Totálně se to lagovalo. Teď tady teda běhá zajíců úplně šíleně. Já se tady musím skovat normálně, protože tady to je nebezpečný. Z žigulíka jsem jim dal tachometr. Tady jsem vzal originál tachometr, jsem dal doprava a ještě tady mám, a teď nevím z čeho to bylo, další tachometr. Takže tady mám tři tachometry, které mě budou počítat kilometry. Tady ten má samozřejmě nejvíc. 3184, jinak mám nějakých 3500 na je to. Tamhle ten má 2000, ne, 221, aha. A tamhle ten má 900 metrů. Už, hezky, no. Ale byl bych rád, kdyby ty zajci šli do prdele. A docela mě tady chybí ten dekl na motor teda, ten by tady se docela hodil. Jo, on asi leží tamhle, koukej. To je asi tamhle to. Autobus, no, stále tady. Stále tady visí na sloupu a na střeše. Kloubák se rozdělil na solo. Akorát ten vlak samotný asi pojede dost blbě. Už je tady opět večer, do prdele. Potřeboval bych ten dekl.
pak ještě jedna věc, co chci, tak to je zapojit ten přívěs, jestli půjde. Doufám, že mě tady nikdo nezabije. Žádný zajuch, majuch. Bude to tam vrazit, ty Hugo? Ježiš, už zase to honí. Tak nějak prapodivně. A to tam potřebuji šoupnout. No, štrč to tam. Tak. To tam strčil. Teď to potřebuji umístit. Výborně, povedlo se. Dáme šlofíka, ať máme zase ráno. Protože už se není skoro nic vidět. Doufám, že se to zase nezblázní. Budu si muset vzít jedno hranatý světlo teda. Dáme z toho let, protože to kulatý. Než bych to našel, tak prostě vezmu tohle. Tady si jo jedno světýlko. Abych viděl, když bych v noci musel jet. Co to tady je? Jo, to je to zrcátko. To není potřeba ani tak. Tak co? Nepůjde? Fakt tam nepůjde? Neříkej, to není možný. Já myslím, že to je nahraditelný a ono prdlej si, jo. No, tak ho dám sem, no teda. Bacha na zajíce. Ježiš, zase autosave. Je to otravný, ale je to potřebný, protože když cipnu a teď mám tady kus odehraný, tak to bych nerad znova nahrával. A potřebuji se podívat ty kůlny. Jestli to půjde. Jo, tam je to taky pěkně rozházený. Počkej, žigulík by mohl mít... Tady ty mají hranatý světla oba. Hranatý a tenhle ten jsou nějaký rozflákaný auta. Jo, ten má taky hranatý. Jelikož tady byla guma, nebo vlastně guma ne, ale pneumatika venku, z toho auta to ulíkalo. Ježíš, to jsou hrozný. Ty FPS, jsou tady gumy, ale jsou příšený. Já odsaď vypadnu, jedu pryč. Něco ještě zkusím zapojit ten vlek. Jestli to půjde. 7 FPS, no to je bomba, hele. Hra s takovouhle grafikou a takovýhle hardwareový nároky. No jo, no, co nadělám. Takže... Tak tahej, vole. Říkej, že to je tak těžký, že to neutáhneš. Jo, on to neutáhne, jo. Malem si utrh ruku. No nic, za s tím cuknu kousek, popojedu. Mám tady jiný tachometry nebo budíky, ale... Pojede to vůbec? On tam i ten zvuk vypadává. No. Zajíců tu je jak nasáno. Krava se mě poslouchat moc nechce. Já se ještě venku štěká ten šokl sousedovic, to je oprustený pes. Jejda, upadl motor úplně. No a já teda k tomu zkusím zacouvat, no. Jestli to půjde. O, co s tou rukou děláš?
Ty vole. Za to může ten autobus tam ten. Fakt pryč odsaď, ale já chci ten přívěs. S těma dýněma. Prosím tě, sedni si. Já zapomněl, jak se dává pohled zvenku. Čura teď nebudu. Asi tam byla slyšet televize, no. Jak ono to je? Hele, zvuk. Ten zvuk hapruje teda, no, rychle pryč. Vzít přívěs. Hele, já nezabrzdil toho žigulika. Co to dělá? To se nedá. Takovéhle potíže jako teď jsem snad ještě neměl. Aby to dělalo takovéhle hrozný věci. Proč to nechce jít dopředu? Co se posralo? Tak já to přendal všechno a teď zjistím, že to nepojede, nebo co? Kam jede? Kam jedeš, vole? Ty vole. To jsou šoky. No neříkej, že mi došla nafta. Tak proč to nechce jet najednou? Musel jsem odtamtud prchnout. Tak konec koukám, našel jsem tady nějaký kolo, který mě ulítlo. Tak teď ho vidím tady. Počkej, já mám nějaký vzorky. Tam je dobrý, to levý kolo, co to praví? No, zase až mě pustí autosave. To vypadá jak, to už je horší. Tak pojď. Jdeš pryč. No pojď, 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 pojď. Vozík se mě taky nepovedlo zapřáhnout, ani dýně nejde přidělat na to auto, no. Je to teda... Je to bitva.
Tak už poles, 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 poles. No, no, no. Výborně. Tady to vypadá líp. Tak ať mám hnací nápravu s dobrýma gumama. Můžu... Rychle, zajíc, zajíc, zajíc. A rychle pryč. Takže už mám za sebou neuvěřitelný 2 kilometry, to možný. Jo, já už jsem se byl jenom projet, no, trošičku. Takže jsem chtěl ten příjez, ale bohužel. Cisternu jsem nezavřel, no, teď nemám ani ten kanistr. Tam se nedalo prostě být, takže já pomalu pojedu dál. Plážo, plážo. Dýni jednu mám tady pod sebou, se tam nějak zasekla šikovně, takže drží. Takže jedu dál, až někam dojedu, tak už to snad bude lepší. Tady je něco na střeše, co to tam je na ty střeše? Nějaký budík, tyjo. Kde všude ty budíky nenajdu. Můžu si to oddálit směrně konečno do nekonečna až já nevím kam. Takže až někam přijedu, tak to zazapnu. Tak, dále vidím nějakou budovu, tak doufám, že tam bude nějaká ta nafta. Aspoň trošku. Jinak to auto teda mám celkem obavy, stejně jako byly problémy s tím kloubákem. Co jsem s ním kdysi jezdil, že nemohl vyjet kopce. Tenhle ten tady funí 50 a to je mírnej kopeček. Takže teda brzdy skoro nebrzděj. To taky jsem měl co dělat, abych to vůbec ukočiroval. Tak tady to asi moc nenajdu, hele. Stůj. Tak kolik jsem ujel? 12 km už mám na to s novým vozidlem. Panečku. Tak co tu máte pěknýho? Barvu. Prskolet. Hezké. Hezká ebata. Když to má být babeta. No prdnou na to kola z babety, tak teda to by bylo hodně zajímavý, že? Voda. Má tam 100% vodu. Šikůka. Šikovný. Tak, tady máme další... tak, koiny, olej 0,4 litru. Dalekohled. Dveře, další klobouk, to nepotřebuji, jeden už mám. Ještě juknu teda, co je tady na vrchu. Meč. Neboli katana. Katona. Prázdný, takže nic zázračného jsem zde nenašel. Tak si vezmu aspoň ten volíček. Akorát teda je tu problém při tom nastupování. Ani blbej kartáč tady není. Ani blbej kartáč tady není, člověče. Že bych si... opravil auto. Čekej, tohle dám sem. Tohle teď otevřu. Tohle otevřu. Tohle vmu. Super. Volej jsem dolil. Kabřít. Tak, ono to zase možná pojede trošičku líp. Tady mě to ukazuje půl nádrže, jo? Tak na to bych asi nespolehal. Začal večer. Já zkusím, jestli si zdřím. Vypadáte, že jo? Nože, tato epizoda trvá 2 dny. Nebo dělám 2 dny, jelikož jsem... blbě nahrával, došlo k chybičce a co jsem nechtěl nahrávat, se nahrávalo a co jsem chtěl nahrávat, se nenahrávalo, takže tam kus chybí.
chybí přechod do téhletý travnatý krásný krajinky. Já jsem to tady zatím najel, už koukám 59 kiláků, pane, na... Počkej, kam jsem dal ten budík? Já jsem našel budík a on tady není. Hajzlík. Našel jsem budík, funkční budík, teď tu není. Vypadá to, že už nic nového se nespavnulo, takže teda... Jo, čapnul jsem tady přívěs, ale nemá kola. Na střeše je prskolet, ale taky nemá kola, takže já pojedu s tím letím. Zase jsem koukal do fotek ze hry, bohužel nevím, jestli to je modovaný. A tam jsem teda viděl víc druhů přívěsů i nástavby, dokonce vyklápěcí sklápečku. Takže já budu doufat, že něco najdu, ale dneska už toho moc nepřinahraju, protože, nebo a poněvadž kolik já mám, asi 20 minut, no. Tak si to hezky udělali, ať na to vidím. Krásná krajina zatravněná, v noci teda to zelený není, za tmy to je normální poušť. Akorát pak, když se přibudím, tak ta tráva, že jo. Jelikož mám krátkou kraslovací vzdálenost, což je vidět na ty travičce, tak... co? Tak nic. Takže já povalím a doufám, že teda teď už najdu něco a budu to nahrávat správně, jak se má. Hlavně bych potřeboval najít naftu, protože mám už asi jenom 10 litrů, nebo 11. Ale moc nežere IFA, moc IFA nežere. Kdo pak zná IFU, kdo pak zná do dřívějších tohleto auto, určitě se tady nikdo najde. Jaj, bacha ty vole, ať se nevysekáme. Hele, počkej, není už to náhodou z kopce. Náhodou je, ajjjjjjj, ty kráfo, krávo, krafo, no. To byl drift, teda pěkný, ano. Hezky se to rozjelo. Nějakých 140 jsem z kopce ušel. Ne, nebudeme spát za jízdy. Teď jedu s... Koro, stovkou. Už je zase večer. Do prčic, no tak já pojedu dál a doufám, že najdu něco schopného. A to jsem vybral teda dřív, než jsem to... se to nahrálo, takže tudíž, hele, on je vzhůru nohama, vzhůru kolama, který teda nemá, ha, dobrý no, nevadí. Tak tak jedu nocí, a co mi oči nespatří, skutku je to tak, máme tady druhý typ vozidla, ale na to bych potřeboval den, abych na to viděl, teda tenhle kopec veliký jsem valil sotva 20 km rychlosti, takže to bylo hrozný. Počkej, co jsem to chtěl. Přesto nemůže spát, no tak až se vyspí, tak to zase zapnu. Abych to tady mohl líp okouknout a podívat se na tu IFU vedle mě. Hele, on má ve střeše ještě ten otvírací dekl. Hezký. No tak super, většinu neprochrápal, protože to šlo až ve 2 hodiny přepnout, no tyjo, to je pešek, která, hele vidíš to, ale já tě asi vykuchám, já ti seberu kola. Takže se podívám, jestli tam máš naftu, když já ani nevím, hele, co to. Plyn, olej, diesel, tak to mě k hovnu, takže tohle auto mi nepomůže, alkohol, voda. Cestující. Wow! Se chci podívat, co tam je, no tak na to prdím teda. Hovno a nějaká flaška. Zamířím do toho alkohol, tak nic. Co to tady je? Jo, přívěšek, ten tu nechám. Na střeše opět hovno. A já se podívám, jestli jde vyskočit nahoru. Jde vyskočit nahoru, super. A jde tohle otevřít? Jde to otevřít. A jde se tu iskovat a je tu nic. Aha, teď jsou tady dveře, ty brďo. Tohle auto by mělo asi větší využití než tamhleto, ale já nemám palivo. To je smůla teda, že já nemám palivo.
Takže ti seberu. Hej, kam jedeš, vole? Takže ti seberu aspoň kola. A zkusím tě převrátit na kola. Hej, počkej, tohle ne. Ježíš, kde zas je? Ty vole! Znači jo, chybičky, že? Tak si vemu další kolo. Já se picnu, tyjo. Nebo budu doufat, že se to přeskočí na kola. Počkej, tahle guma je opravdu škaredá. A oni jsou škaredý v obě, ono to je jedno. Tak. Něco v kabině máš pěknýho? Asi nic. Rádio, hele, ten otáčkoměr. Ale já tam mám jistou otáčkoměru tachometr. Dobíjení. No. Ups. Nebo hops. Jinak tady okolo nic není, v té trávě je prd vidět teda. Takže už vím, že je druhá varianta. Se mi to právě ověřilo. Škoda, že ho teda nevyužiju, protože nemám do něj co natankovat. A na benzín to asi určitě nepojede, ale takže bych tam našel motor z nějakého žigulíka. Ale ten kopec bych teda asi nevěl, jinak mám teda skoro 67 km s tímhle autem na to. No a budu doufat, že se to teda otočí na kola, teda ten přívěs, což by se teda docela mi hodilo. Parchant se mi přetočil. Nějak se tomu nechce. Třeba až pojedu z kopce, vemu nějaký šuter, tak se otočí. Hele, zajíc, zajíc! Vůbec se nechoď. Ještě stále prudce do kopce. No, ten vlak je teda ale platný takhle. No a budu doufat, že zase něco najdu, no, jako těchhle zastávek. A malých čerpaček je tady hodně, ale nějak se mi nepoštěstí najít pořádnou tu budovu nějakou. Aby tam teda něco bylo, že jo, garáž s náhradníma dílama, nebo ten autoservis, či jak to nazvat, s benzínkou. Nebo ta samotná garáž tam byla, co to bylo za zvuk podivný. No, už je tady skoro rovina, i když to je teda kopcovitý jako hrom. Se nebude chtít na kola, no. A tak to je jedno, on skoro, on mě snad ani nespomaluje. Když to dokáže jet bez kol, když do toho strčím. Takže, hele, tamhle něco vidím. Tamhle něco vidím, tam by už něco mohlo být. Jo, tady povalím z kopečka, tak doufám, že se nezasekám. A travnatý pole už jsou pryč, travnatý louky. Jo, tamhle je ta mostovka, tam nejedu, tam toho moc nebývá. I když bývá tam autobus, ale já nepotřebuji autobus. Joj, hele ty kráso. Tak. No, a už ztrácím věci. Počkej, postav se hlavně na kola, jo? Postav se na kola! Do prdelky. Tam mě něco vypadlo, světýlko a ještě něco. Tak to nevím, jestli se mi povede se postavit. Jakože mě vyteklo benzín z cisterny, mi ani tak nevadí. Tak už se otoč. Tyjo, se mi to tam šprajcelo na ten nárazník. S
sakra. No, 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 no. A fest se to šprajclo teda. Tak, dělej. Já se tam budu muset ten vozík odpojit, ne? No co to je? Jo hele, ono se to dostalo pod nárazník. No tak. To není dobrý. No spát, teď mě to dovolí spát. Ale když bych potřeboval spát, tak to ne. Ty vole. F odpojit. Tak zatláč, zaber vole. No to jsem se zase tady zaklínoval teda. Zaber. Ano, F je tam, jasně. Já se snažím, ale jde mi s tím hnout, jak se to zaseklo. Ty vole. No, a teď se k tomu začíná stmívat. Počkej, já se jdu podívat, co jsem to ztratil především. Jo, tady mám kartáč, kanistr s olejem. 0,2, to je jako nic. Budík! Už jsem ho našel, no. Nejhorší je, že to všechno vypadne zase. Tak nevím, nevím, jestli se z toho tady dostanu. Kartáč si můžu najít, kanistr taky a... Když, já si ho radši vemu, můžu do něj dát nějaký palivo, když najdu, když budu mít štěstí. Ale co s tímhle, sakryš. Zabržděný to mám, jenže já na to nevidím. Přesto nemůžu spát, asi kvůli dveřím. Přesto nemůže spát, nemůže spát, nemůže spát. Ani se to nehne. Jo, hele, hold, hold. Akorát, že teď na to vůbec není vidět. Já nevidím navoj. Takže, dojel jsem k ty garáži. Plyn, olej, diesel. 6% je skutku málo teda. Bohužel. Já si tady aspoň rozsvítím. To nechytne. Na tuhle směs ne. Porozsvěcím si tady, jelikož nejde spát. Opět a zase. Tady jsou někde vypínače, tadyhle. Takže si tu na to hezky rozsvítím. Venku rozsvítím. Revolver nechci, děkuju. Podívejme, co tady všecko není. Ale to jsou malý kola všecko. No to je ale problém, jestli nenajdu krev. Krev nechci, díky. Tady nejsou spavnutý ani žádný auta. Kromě teda ty ify, která opět nic nemá, i když moment, tady je plno flašek. Voda. Diesel. Našel jsem půl litr nafty. Hezky.
Nejde spát? No hurá, už jde spát, super. Takže konečně na to uvidím. Nebo uvidíme všichni, že jo. Ta IFA vypadá pěkně, má i pěkný kola. I disky, no i když ta moje taky není nejhorší. A teď teda jsem chtěl dolejt. Zase to zavřu a jednu věc jsem zapomněl a podívat se, co tam má. Jestli tam má naftu v velký nádrži, nebo benzín, nebo nic. Nemá nic, to je škoda. Co je tady? Olej, skutku. Tady. Prázdnej kýbl. Prázdnej kýbl. Alkohol. Chlastat se nebude. Benzín. Alkohol. Benzín. Tady to je prázdný. Tady, co to je tohleto? Jo, to jsou ty dveře. Tady nasráno, klasika. Diesel, hele, máme diesel. Šup, doptankovat. Takže jsem získal už skoro litr nafty, no to je vejvar teda jo. 9 litrů, no tak s tím ještě někam snad dojedu. Ale stejně tady už to ukončím, vypnu to, třeba se tady něco spavne. Já jsem mohl podívat rovnou, co tady je. Olej. Pic, ric, voda. Hovno. Hele, kanistr, co v něm je? Neříkej, že benzín. A tak, hele. Počkej, tady je ta krev, jo. Tady je benzín. Voňavky nechci, to nezbírám. Ještě bývá na vrchu něco. Olej. Takže taky nic. Jo, ještě tamhle je kanistřik. A v něm je benzín. Dobrý. Jedině udělám jednu věc. Já to zkusím. Zkusím ještě zresetnout. A ještě předtím něco přeleštím houbou nebo umyju. Pak si to uložím. Kdo jsem dal tu desku? Přeleštím, schválně jestli se bude lesknout víc. Vybavit. Lepší už to asi nebude. To nevadí. Tady to je přelakovaný. Tohle asi nepomůže umýt, ten rezatej disk. Tady je všecko čistý, takže není potřeba. Tak jo. Nože žádný nový auto se mi tady nespavnulo. Je to tady teď trošičku rozházený jenom. Hele, motor. Když na ten motor to asi nepojede, že jo. Ten je asi z Žigulíka, nebo z Dacie. Co je tamhle to? Kanistr, aha. Slyším tady blade zajíce. Tamhle. Ty kurndo! Ty svině, nebo mě kousnul. To tu dlouho nebylo. Už mě zvoní umíráček, takže mám pokračovat. A zároveň na to asi i ukončím, protože tu nic novýho nevidím. Škoda. S tou naftou to je bída. Já snad budu chtě nechtě muset najet k nějaký lodi a vybrat z lodě.
Nikdy žádná nafta. Dělej. Biom smíšený. Ano, lze vybrat biom. Trvá to dlouho, než se to načte. Hodně dlouho. Už usínám. Tak, už jsem ve hře. Jo, auto tu zůstalo, to jsem rád. Bacha na ty skurvený zajíce. Jo, to je ten olej. Hele, sud prázdný. Motor, cykl. Ale no tak. Dobře, tady je olej. Bacha na ušáky, jo. Bacha na ty ušáky mizerní. Hele, škodovka! Musím se podívat, jestli nejsou poblíž zajíci. Momentálně ne, no tak to se divím. Takže pochybuji, že škodovka je prázdná. Leda, že by měl chladiči naftu ještě. Chladicí kapalina prázdný, olejová nádrž prázdný, takže to auto je nepojízdný. Takže když seš nepojízdnej, tak tram tadadá. Čau. Jo, počkej, registračka! Tak já si to vemu s nárazníkem a je to. Šup, tu máme značku. Otoč se. DQQ. Kvá, kvá. Jo, počkej, ona mi tam myslím nepůjde nandat vlastně, že jo? Krutí brko. Hele. Jo, ono se to připíchne na kouli. Zajímavý. Nuže ty línáku, že z tohle ty epizody je to teda všecko. Smůla se lepí na paty. Támhle tu ifu pošlu na vejlet. Kde škrovka? Je. Yeah. Tamhle. Tamhle skončila. Jo. Mám nápad. Ještě na závěr. Budu pronásledovat. Tuhle tu ifu 6% je fakt málo. No, nevím, jak bych to tady vytřídil z toho. Tak už se rozjeď. Já asi dám pohled zvenku. Na to, že mám na tom velký kola, tak i tak je to auto vyšší než ten přívěs. Hele, ať mě neujede. Tak, musím šetřit, takže teď asi pěkný kus pojedu, než se on rozseká. Nebo já. Stíhací jízda. Je, a zapnu motor nechtěně. Jo, ale on pojede kam si do háje. To se mě moc zas nechce do výkamit. Počkej, co to tamhle dole je? Tak se mi to ztratilo. A jo, pojedu za ním. To jsi už jako zastavil? Stůj! Tyjo, to nebrzdí. Já stojím na brzdě jak nejvíc to jde. Nesmí se moc vzdálit, no jak se vzdálí, tak se pak zastaví.
Silnice mám, silnici po pravici. Hele, šutr zastaví. Tyjo, eskiky. Přeskočil. Tak pap. Papa? Ještě ne. No teď už papa, já tamhle nepojedu. Tamhle do těch končin. Takže dneska už je to vše, doufám, že se vám video líbilo. A uvidíme se příště. Tak se mějte. Čus.